Bylo to míru milovné místo, kde žili mladí i staří. Místo, které se vymklo kontrole a všichni se k němu otočili zády. Kromě jednoho muže, který na hraně mezi zuřivostí a stařeckou slabostí spolu se schopnostmi získanými v armádě probudil zlost ve svém srdci a sáhl po pomstě. Držitel dvou sušek Oscara Michael Caine jako Harry Brown. Tento týden na Filmu Plus.